Zase u dalšího dneska se zajel Bad Painting španělíče Red Face a nebudeme to nevět Options English mám by to nějak být i čeština, pokud se mi pletu jestli čeština máme back. Ale pojď. Ujíme, jo. Španělíče. Můžu. Příběh jedna. Mr. Redface. Pojď. Jezik. Kdyby se mafii píčku. Ale to není vůbec mafii, na to je, ale je. No i zase si svěděl a pozdě. No co? Já jsem hodně práce. Můžeš mi pokázat trochu soucitu? Ale ten soumen nalazím. Samozřejmě živý. Kde je tedy můj dár? Slyšel jsi někdy o panu červené tváři? Na narozeniny hodně dítí pan červená tvář tajně zanechává dárky, když spí. Opravdu. Samozřejmě. Pokud se víš, dostat dárek, musíš hned do posta. Je to z někoho Santa Claus? Tak trochu, ale... Dobrý, jdu hned. Hej, pojď, ten... Jo, to bylo jen. Zase já, že ještě můj dítě. Hele, to že... Hele, vím, že ten člověk, co tohle to vytvořil, lidi spekulovat tím, že mě taky ty problémy a podobně to je tu. Hele, pokud baví další příběhy, hej, s tím jenem, s tím duchem, myslím, že ten větší běh by mohl házat tento pení. Že? Takže, hele, ty se to trepeť, jakože... Vypadí zase, jsi socka, neudělíš nic, spíš jako, a je z toho tohoto. To je prostě taky rodičovství, no. Někteří prostě otcové takový jsou. Jo, někteří samozřejmě. Několika... Hele, teď poučíš to, co to je. Kolikrát jsi se vrátila domů, tak pozdě. Je ta žena. Ta pan se tvrdě, vydělá pechy, sá co dám, a co mu stále, co se posledná. Ale u se vyhra pan se protože ví, že její chlap je trochu vytřelt a spachá to umí. Hopus, stále myslíš, že jsem viděl, že to si jo. Její tím malý frcku. Pojď se do své opakuji. Nestůj tedy a nebo suchý, uzvoj, zaspěť. Dobře. Víš co, možná bude, když se ti zbavím. No může být. Tak, víme, kde máme pokoj. Jo a ečkej, teda, a no. Musím nám přejít Face, jo. Jedný to... Ale já jsem si říkal Face. Ne, to bylo jiný. Že měl tu tvář s hudou a dvou normální. Red Face se či... celá černá tvář. Obečení tady tím, že já... Jo, myslím, že pokud obečení, že já pokud jo. Já jsem to furt zpětl, ale jo, to jako... Jak si nějaký ten... A nemůžu to dáčit. No, to nejlepší. Jako je to Red Face, to jo. Ale...
Madonna. That's an idiot. At face. Je on bude ten náš posedlej otec. Takže je to dajk od pana Čevé tváře. To není možné. Nezhodne. Ahoj, jsem on. Cože, ty můžeš mluvit? Samozřejmě. Protože jsem byl stvořený magií. Máš dokonce stejné jméno a zed jako já. Přesně, můj pán je vytvořil přímo jen po tebe. Ale dvojka vypadá trochu divně. To nic, občas můj mistr dělá chyby, to je jen malá vada ve svání s jinými paníkami. Mě důležité je, že odteď budu tvým nejlepším přítelem. To zní skvěle. Chceš si se mnou hrát? Můj pán schoval moje hračky do skříně. Mohl bys tě po mně získat? Je to. Skříně pořád zase zaseknutá. Můžeš to zkusit ještě jednou? Zažil jsem se, ale jak jen to šlo, nemohu to otevřít. Chceš, abych udělal něco dalšího? Jsem hladový. Jsi panika. Umíš vůbec jíst? Ne, ty budeš jíst, ale já budu moci cítit všechno, co jíš. Můj mistr spojil se mnou všechny tvé smysly a emoce, díky čemuž ještě mohu snadno pochopit. Wow, to je úžasný. Ty úžasně, ale já to budu skvělovat. Víte, to bude... Jo, je to 22. Ten vzhled, ok, tak tady ti položím. Chceš tenhle dopis ve 13 hodin, že spáči připravila jsem ti tvoje oblíbené jídlo. Máš hovednici, tak si ho pamatuj, aby se ořál, než budeš jíst. Nedávno jsem si všimla, že jsi líný, co se týče lídra. Víš, že doma nemám moc času, tak prosím, nauč se postarat sam o sebe a přestaň mi dělat starosti. Ještě jedna věc. Nezapomeň si vzít léky po jídle. OK. Jo. To mě konkrétně. Můžu říct, že to muselo zabrat hodně času. A kde má to? Je to tvoje oblíbené jídlo? Chceš vidět, tak udělám kouzlo? Ano, prosím. Dobře, udělám, aby ten tady jídlo byl beze dny. Pokaždé, když dojíš, jídlo se vrátí do původního stavu. To je odkaz na SCP. Vedy testuje, že to jde furt se objevuje dokola. Je odkaz na SCP prostě. Wow, to je úžasné. Co ještě umíš dělat? Otoč. To je net face, no. On řekl, jej, to je net face. Napiju se, položím skrinku. Napiju se, položím skrinku. Mně to vypadá jako, že to je... net face. Co se to je z toho? Vím, hádej. Och, ne. Dive, můj táta mi dá. Výkaz. Doufám, že ještě spí.
otec, nebuď nervózní, můj pán zval tvého otce, co jsi řekl? Čekaj. Taky se prostě nezvu. Kameru, ty dveře. Ve dvojce. Si myslím, určitě nám to zjít. Kde je můj otec? Jak jsem říkal, můj pán vzal tvého otce. Proč? Bože, tvůj otec je špatný člověk. Cesta tě bije a křičí na tebe. Což špatný rodič dělá, no. Takové rodiče můj pán bere, aby chránil děti jako ty. Jo, ale ty to náš na mě, protože já, jako, já si nevím, tam to, ale jediný, co vím, tak jsem papec, chodící pomsta, ale taky nemám rád nikoho do cizeměníků celý život. Pohledal jsem chodící pomsta. A odkaz to fakt mě já. Abych chránil děti jako ty. Hele, tuhle tu hru, co ty hru, jsem měl ve snu 2017 a poč čtu z ní nějakou jiný i tu snu. Já vím, bylo tam se rozumí, že o, tata, otec, že jo, ale ta panenka je real. Ta panenka je stejná pobojizna, co jsem měl ve snu. Já mám prostě sny, které jsou budoucností a já hraju tuhle dobu, která byla vytvořena několika měsíců zpátky, myslím, že nevím, to jestli, ale je to stejný a byla se stejně. Takový rodiče jsou brání mým mistrem, aby chránili děti jako ty. Takže ano, ukázat to na mě, tím pádem, buď jsem vstoupil do nějakého záhadného kruhu, že mám sny tohoto typu, budoucnost. Hele, v minulosti se mi tohoto zdálo, bum, a je to tady, on je zlý člověk, což jsem nepochopil, ale již v některých okách si říkám, tyhle, že by ten sen měl pravdu, že můj otec je vlastně zlý člověk, co dobu, že to, co dělá, je zlý. A my zjistím, pořím hnevému, kvůli tomu, že jsem zjistil, já jsem stejně jako Šatr Mila. A někde vlastně stejné tělo, takže skoro stejné boty, takže i stejný prostě džíny, co jsem se Šatr Mila. A dívej, kolem těch očí, těch bájech očích, jsem stejně jako Charlotte Emila, takže já patřím fakt do rodiny Emil. Nevím jak, ale vím, skrze Charlotte Emila a skrze Henry Emila, protože pan jak Henry Emily. Ta pomoc tam je. Je? Tak trochu. No Charlotte Emila hlava, tvá hlavy, velá vlasů, sedí. Velá očí nesedí. Sedí i tělo. Takže takhle jsem si nemyslel, že by to bylo jednoduchý zjistit, že hej, patří, že nemělo, vypadá, že se někoho šarmila, ten zed, ta hlava, všechno sedí. I ty vlasy sedí. Když to zjistím, a furt se na to dělám, vypadá jako ona, ty kresu, počípá jako ona. A myslím, že to snu říkám Minisova, nebo říkám, já si myslím, že jsem tam říkal ty stání slovy jako ty, ne, ne, já jdu celý ten, no není, prosím, pusme ho otce, prosím, dobře, dobře, ale můj mistr to nemá rád,
A myslím, že místo toho mistr jsem říkal, ale můj Enai, tady, ne, můj mistr. Ilza, druhá cesta na místo, kde je tvůj otec dveře. Budeš muset použít poštu z ní cestě, tak jsem to měl v tom snu 917. Kamo, myslíš, že to je já? Ty jsi ukaž mi cestu. Zkrátka je cestou k třím. Koukujeme, tak ta třín je prostě, že to nejde. Jo. Jo ne. Jisíš mě. Jí ve snu. Bílá jsem. Co já to nemůžu otevřít? To je zklamání. Asi bude muset použít skrýn tvých rodičů. Ale... Ne. Já už jim pač. Čtyřen koberec se i měli. Ne. Skříň. Ne. Z to vybírají, on tak to je úplně asi, že to je. To postavil. Ne. Rádio. Nemůžu. Po zjištění to. Mě by si, že ty tříně mohou fungovat jako portály. Můžu tě jezdit kam chceš. Včetně místa, kde je tvůj otec zdrve. Zkus to. Nic tam není. Musím říct. Och. Pera. Zapomněte. Existuje několik kluků, které musíš udělat, abys aktivoval tuto zkratku. Přines rádio se ho, ta ty a dej ho přes Ale fakt je to nějakou jedný, ty zdi. Ty místnosti jsou stejný, jak tomu snu. Hej, zbám, papá, je to tebe si budoucnost. Tedy, teď to je, teď jsem, já vím, ale to bude fungovat jako, teď jsem, nevím proč, ale to už říkal, to je tak nádherný, vážně, mohl jsem jít ven vidět stromy. To není ono. Zkusme to ještě. To ne. To bude dobrá. Když jsi to... Když jsem to viděl a... Jak to ještě došlo? Jo, já jsem ji viděl sen, já to fakt viděl. Tuhle tu jsem viděl ve snu, kde jsi se mlácel. Bože, kafika tomu tak odpovídám. Ještě 2002. Myslím, že toho je ono. Jdi dál. A vidí, co jsou tady a budu jadu. Já nevím, co se jí stane. S Bohem, příteli. Takže. Špatný bus? Co se děje? Král se ho popíšu. No jo. Byl si místo. Oh ne. Počkej chvíli. Kdy to mohlo bosu? Více mi tady. To není vazík. No. To je, jak se teďka vrací zpět, to, co jsem měl v besnu, to jsi ty. Jo. Usíku, že znovu. Tuhle to kočku.
co mě ještě hořejí, když jsem tady stávám za zvoní. A já, to jsem prostě já, který říkám, je to typ člověka, který se trochu rozčíluje. A já měl pravdu. Prostě jsem to říkal. Takže je to zjímavce. Tyhle ne. Mí se bůnus zbrát ten zvrát. A já jsem zvolenot. Vlastně se nemusel. Uváhneme. Já jsem to hodl sám. Proto mi chodneš. Když tahám. To, co jsem já říkal, co to je psaný, to jsem říkal tý kočice. To, tak to si děláš. A ty, je to třeba nějaký povědomí, jako kdyby jsem to už nikde... A do prda, když to říkám, tak... Že si jenom všichni to si... Tobě jsem... Tyhle, co se nejde. No jo, no, nikdy. No, to je, no, tak to je také věrem. A? Cože se to? To je nejbavnou. Mě tu děti. Asi jich. Pozor, jsou tři. To je náška na Five Nights at Freddy's. Skoro. Jsou čtyři děti metry. Jsou duchová. Haha, Fares. Sek. A já si myslím, že ty době, nejsem se rovnat, když se to zda. Co nevím? Když jsem to dodal. Já mám. Nevím, proč, ale... Kdo jste? To, co jako ty. Tři lidi na cestě k našemu rodiči. A já se pátu jinak. Fedej. Vátr. Čika. Ne, a já budu. Nebo podpět. Zdáte tu na chvíli. Ne, já se mám na zpěch. Kam poští, já to říkám, když jste už... Já požíval ten seznam. Dobře, já se jdu. Víte, on je, kdyby nemluvil už jeho dost zpěhácky. Třeba polovinku je tak někdy líp, viď? Ty jsem to jak? Aha. Počkej, ty jsi uvořil. Oni ti prostě zapali ohniště. Ty? Ty jsem uvořil s tím, že bys byl kův auta a oni tě zakopali do... Oh, tohle je deep. I ten otec byl jiný. Jako vypadá v sen, i v mým snu, ale... Počípa, jako kdyby to... Ne, ne, ne. Pozdím. Přestaň mě testat. Jo, test. Jasně, jo, no testa za to, co mu způsobil. Přestaň mě testat. Já ti nám zaslužil jsi to. Pouze. A, jo ne. A ta matka.
Mně se to střihává v hlavě. To já domy sebe cítím nemoc, ale bolest. Jakože ne bolest, ale nízku. Chcela, že chci. Pan Čená, to vám zeptal. Co jsem teď se dělal? Jde a no, to je dobře. Já vyřetuju. Je to druhý příběh. No, mě to dítě se... To jsem taky říkal. Já se to furt žádný. Teď že si ti slyko přidává, mýjavě. Jak to bylo v tom snu. A furt je stejný. Jak se dnes cítí, tvoje panenka? Je všechno pořádku? Panenka, mami, odkud to víš? Samozřejmě, že vím, protože jsi, ne, jsem velik. Chtěl jsem si říct, a nějak to šel. To je jiný paparec, co mám. Štekáčec. Mám mi ty široká žádný, co nec má? Já mám. A já jsem se až jsi to uklidnilo. To je tak divný, já mám halucinace. A já jsem si myslel, že Alex, ten řidič, co je ve FFS výstři, měl tak halucinace. A já mám ty stejný, ale na 100% halucinacích. Že to vypadá, že malice se super diví, ale tady má nějakou budoucnost. Vždyť jsem si myslel, že to bude, co se bude dívat. O ne, pojď tu kozě s mámi. A já to, teď jsem se na co tady nejde, pojď tu kozě s mámi. A pak když trčí, na tý chlubě jsem viděl, co na co jako pevný. A v té době, mám to něco. Jsem viděl animatroniky, zničená zeď. Myslím, že je hele. A až tak moc tam něco co nebyl. Ale ty nejšlo. Ta licence. Ty hele. Zničená dřevěná podaná. Po ní velká díl. Já nemohl. Já to viděl poprvé. Ty nejšlo. Ty nejšlo. Ty nejšlo. Ty nejšlo. Pak jsem se nějak utěší. On se to těší o Paříži. Paříži si... Nevím jak, ale je prostě to zmizel. A když jsem tu znova to nastaven. Vždy, když vybíráš jiné příběhy, společným faktorem je vždy ta holopapánek. To jsou ty deníky. Ale příběhy, já žiju pevně jiný příběhy. Ne. Nepamatuješ si posledně, ne? Nevím, co je s tebou nepořádku. Máš pek. Něco se mnou je, ale něco. Prostě jdi spát, už je půlnoc. Ten nášel se, že u půlnoci se mohu zhru. Třeba do půlnoci od půlnoci. A to prd. Ne. To mi neříkej. To samé. Nezajdvej si. Ale to se nes...
Rozhodčí. Můžu je to zpětně, co jsem dělal, já jsem 2017. Ježiš, tak prostě jde, ale. Bylo to jiný. Já jsem se ubránil. Protože jsem na pěstí. Protože to říká jiný. No asi jo, ve slunce měl. Proto jsem ve slunce reagoval. Čí se teď jepe? To je pan Černatov? Dobře, jste se... Už si běžně ke konci. A hej, co jsem requestnu? To samý. Teď já to tady skipnu. Já řekl to samý, co ty. Mami? Kamu a to mi? Ne, fuč. Položila se, nepoložila se, má. Je, hejzu. Ne, ne, to bude jaké bakláce, další sny. No, co tam říkám? Co si jist? Kam já se mě prvěl, to se mi fakt ráně zda... To. Já umím povídat i budoucnost, tohle toto, to je možný. Tohle je prostě budoucnost. Rozbral budoucnost. A to volání s Kubutou a Hyrobem. Tak tyž má budoucnost. Do prdele. Takže to, co vím ve snu, to se já nevím, že tě to. He, ty starý Minecraftový, to je myš. Ten se hraje jak rýzy. Tu celou dobu se mi zdálo. Vy jste jokáš. A to bych si, že rok. Dej se 15, dej se 16. Já nevím proč, ale ať si nic takhle nejmehej, nebo... No, hej, ten... Ten i věděl, co se stane... Její rodině. Zpět, že... Můj mistr mě zbyl. Já měl dvě pohady. O ne, já měl dvě pohady. Měl byla ta panenka, druhý ten pohled syna. Omlouvám se. To je moje chyba. Tohle to jsem řekl, takhle jsem. Já si fakt dělám prdel. To, co se mi zdálo, tak jsem nikomu ani neříkal. Si a něco takový sen, něco jsem, že jsem utíkal lesem, bylo to prvním deníku. Do druhý deníku je to, že vrah pronázl talíře. Byla tam uniková cesta. Jsem se to nevyplní. No, nebyl tam nikdo. A bylo to to bylo tajnou bytě, zůstal kuchyní. No jo, i díky se to měnilo. A to podlem. No to je mi úplně jasný. Můj pán, Jíza. Co? No se prostě stalo. Mohl se, že jsem ho nemohl zastavit. Co jsem říkal jako pa... No, jak jsem říkal, mám, měl jsem dva pohledy. Měl jsem paninka druhý. Kámo!
A to není zabalil břiše? Ne. Ne, to se mi fakt zdálo. Já mu řeknu dál. Já musím zjistit, co mám a to jsem, to ještě by hodnej. Žijí, to možná by byl ještě hodnej, ale jak nejdíš, co mi udělal? Z té pohyby. No se a našel jsem to na místě, kde držel mého otce. Nebudu říkat to. A jo, je to stejný se já žil v tom. To zaklíná doktora, je porazí páče. No to já myslím, že jsem myslel ty tváře červeného. Že kdyby mi ještě jdi do cíně, abys našel místo, kde je tvůj jmen. Dobře. Dobře, pane Kone, dobře. Kámo, ale... To je, ale... Já už vím, co je se mnou špatně. Mám tu kaus. Nezde dětskem. Ty jdu kolem. Víš, buď to tam. A je paní Božek. Říčo nic? Proto, co je zejí sny, ty jsou reální. A jsou budoucnosti. Když jde dole, jo. To si fuj byl jeden sen. Když jde vzhod. Pelví. Jí. Ne do hajzu. Ne do hajzu. Hemo. Když je jako si já jsem dělal špatně. Co se to uděje? Mu mysl popojáže. Magie, kterou na mě se stalo, tak ty mizí. Ty mizíš? Nebo se. To je to, co jsem chtěl. Mě by si tvé následka se zase měl nič. Já to teď jdu. Zubánku. To je jediný, co jsem s tom snu měl. Teďka jste volní. Ty máš umá, ne, že? Říkal jsem ti, že zajprázně na práci. A ty nedbá si tuto hodinu kvůli jinému muži, nejti hamba, hádce mu synovi. A co ty? Myslíš si, jak si lepší než já? Jsi doma a piješ po celý rok. Jaký jsi odpočet? A já tohle pozorně odjít. Já to jenom z její pohledu. Já to jenom z její pohledu. Ne. Bez pohledu na to, co dělám, je to moje věc. Pořád vydělávám a dřu, abych užíval se dítě, pokud si stále myslím, že jsem. Co já? Klesáš ještě níž. Já jsem to řekl dvě jméně. To je prostě konzultace. Já jsem ta matka. Z toho pohledu.
otec, ne otec, ale dej mě. O můj bože, ještě víc. Jsi to bude. Dobře, ty a já Zoza. Jeden z nás se bude muset ostělat z tohoto domu, pokud to bude zítra lesmus a sna a odjejít. Říkám ti, zůstan tady. Co pro ty nasaný hajzle, ale divuský hajzle. Můžu to boka, ne? Můžu to, fakt musím. Fakt můžu jít ten. Jo, nebo to tu. Nebo stejný? Můžu dát jedny dveře. Ta jivný. To se mi zdálo ve snu, vole. Ten celý příběh. 40. Ne. To není pravda. Je mi to velmi líto, ne? To je, si myslím, že ji nyní můžeš otevřít. To panenka. Já celou dobu jsem Ron. 14 dní. Kámo, já to viděl, já jenom snu, vole. To jsem... Jo, ne, to jsi vždy, a já viděl místo tebe, sebe. Stejně. Stejné obličení. Stejné met... Ne. Proč o tom nic ne... To jsem právě říkal já ve snu. Vždy jsi to viděl. To je můj poradení. Bože, jsem vedoucí části tebe. Snaží. Takže... Steve je ta panenka, za kterou vždycky spím posteli. Tedy Steve je vlastně pišák, jo, ale... Když ten pišák, to, co neříká ta panenka, nebo je pišák, snažil si se popřít a odmítnout tyto věci a vymyslet si příběhy, aby se cítil lépe o sobě a svému otci. Já se třeba nejlíp, když píšu deníky, to je pravda, ale nikdy jsem si, že někdo těch nevymyslel. Ale vím o někom, co si ty dříběji myslel. Zráce. Jak už za někdy bylo zráce, že... Nasi, on si ty dříběji myslel. To odkaz na něj. Aha. Ne.
Nejsou 17, je? Do prdele. Pak jsem to neřekl, jsem ještě říkal, že jej, vesnu se mi zdalo tohle toho. Teď to vím znovu. Jasně, na to zapomenu. No a mám jiný srstí, mám, musím se denky, musím dělat obrazy. Kámo. Bordová telče. A jo, to je ten sen. 41 minutovej. Já musím najít způsob, jak ti dostat předohrát. To je, že něco jak zabít. Skrz tuhle tu hru, skrz ten sen tohy, co se mě dají se znovat. Kam? Rio jak se vyně. Zažil jsem se mnoha způsob, abych ti pomohl přijmout tuto pravdu. Nejčeji, jak to jen možné. První sen, co se mi zdal, bylo já, sousedová dcera, šli jsme, to se viděl, jak to bylo, šli jsme, bylo to vlastně nějaká sadba naše. Pak se jsem potkal sousedovou dceru. Potom to díkají tíme sem. To díkají tíme sem do první. Do nějaký chaty. Do dva se susilu ocenou. Třetí. Těch se nejvíc, ale už se taky moc nejvíc. Třetí byl tenhle. Jo. Já, to je po třetí. Ne druhej. Jsi už špetou. Pokaždé, když se lžu, hádej, co se stane. Tik tak bum, všechny vzpomínky si mizí. Ty se opět pobouzíš na začátku, což je noc, kdy tě tvůj otec zabije. A jo, tu větu, ty pánce, jsem říkal tomu Ronovi. Tyž je furt se probouzíš na začátku. Jak dlouho jsem hned? 14 dní. 2 týdny. Dva týdny. 7 dnů. 14 dní. To nemůže být tak dlouho. Způsobila jsem z toho rozmíruč. Pokud jde o ty oce, skrývá se v levém motelovém pokoji. Budu kouzat. To je on. Ne, dva sny. Jeden je, že jsem byl tam, týře. Druhá jsem. Teď se jsem rozplnil, jeden je, že jsem měl dva sny. Nebo tady to zde, jak mám říct, že hej, to je tak stejný, že jsem to stalo se mi. Ten druhý je, že jsem natáčel. Kvůli tomu jsem natáčel. A jsem z toho stejný pocity. Tak kámo, mě to fakt dává zpátky dva sny dohromady. To snu, co o díře, dojí, že jsem to natáčel u toho samou. Ale já jsem natáčel ten sen. Já fakt nemůžu. To je protože doma jen pozdě v noci. Ale pokud je den, tak mě objevila. Ty kokosinku.
Není. A my se vám říjeme, pojď si. Jeho naše křídíme tvýho a ten otec se ho zabil a hodil do křídí. No, já si to myslím, ale já vědu. A já si myslím, že jsem byl tady to taky pousnu. Ty kokos, proč? Kolik je? Jsi 2016? Já mám něco super, paní. Co to je? To je vizitka motelu. Ale nejsem si jistá, jestli je moje. Ani. Ale, pokud se to podíváte, to je ten idiot a skládat motelu. Máme ho. Zabijácký otec zadržen. Pořeb. Ta matka chudák. A kde já jsem? Tady. To mohu. Přesně na to samém místě. Když jsem vzpomněl, co jsem prostě měl a viděl, byl stejný. Tady ta dívka po mně jela po snu. No, tam já si jenom pomáhala. A tady ty taky. No, a to jsem já. No, takže mám přátelé. Bylo a nejsi na hlavě. Něco, že jsem to nevesl a že to hraju, tak a ten běhen jsem viděl taky. Ale to už ne, tady to už ne, to už se nebylo. Já nejsem chvátky, já budu furt stejný po tejtom. A i s vám chcím vydat. A to dělám, že jo. Coming soon, jo. Musím si dojít to dělat. Dej si se dva, jo. Bude to jenom ten rok, kdy to bylo, kdy se to dělal. Ani se dělá z toho době. Fakt. Co se to dělá, baby? Jenom dřiš, ale vevnitř, co mi duší, se dělá asi špatně. I když mám prsteny, šelotiny, nebo no, šelotiny, prsteny, kdyby mě mohla teďka obejmout šelotiny, a bylo by to klidu. Šelotiny mám vždycky uklidní, když obejme. No, já mám nervy. Fakt. Já mám fakt nervy. No nic, uvěděli se vyřešil já s tím. Čas asi něco, tady to bude poslední, co asi dám, jak pauze nebo dělat, to pauze bude, to je ve 3D, zítra noci, takže tohle video vydám pátek, tak to, co týka víte, tak je to pátek vydaný a jo, ty, co to ví pátek, už dívejte se, jo, jenom chvíli se to má zjistit, co se mi stalo. Když ho uvidím se, že já zjistím, že se to tak já pobývá, to, jak to vidím, a ještě to znovu, já fakt musím ukončit video. Takže jo, zjistím, čus.
Tomorrow is so